Tomáši a Lenku, rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás před církví a před Bohem, je toto vaše rozhodnutí svobodné a účinné? Ano. Já, Tomáš, vzdávám se tobě, Lenko, a přijímám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost. Děkuji, Tomášičím, že s tebou ponesu všechno dobré a zlé, a že jsme ti tomu a dně pomáhá Bůh. Amen. Tento prsten jako důkazné lásky a věrnosti. Nejsou dva, ale jedno tělo a jedna duše. Ženicha, tatínka a zároveň mého nejlepšího kamaráda sedí jeho vyvolená krásná žena a hlavně matka tří skvělých dětí. Dnešním dnem slovo rodina posunuli o další stupeň výš. Jsem na ně pyšný. Z celého srdce vám přeji, aby vaše láska byla nekonečná a překonala trable, které vám život přinese. Tome a Lenko, hodně štěstí. Chtěla bych ti tímto poděkovat, že jsi vybrala zrovna mě a vložila do mě svou důvěru.